Krásný den vám všem, já vás srdečně zdravím u dnešního náhodného kolektivního výkladu. Víme, že náhody neexistují, mně stále zněla hlavou otázka, kam jsme nyní vedeni, my jako kolektiv, jako kolektivita, kam jsme v tuto chvíli vedeni? Nějakých osudových změn, osudové odpoutání se uvidíme. Chci se na to tady zeptat, tak to pro vás, pro nás, pro všechny, protože všichni jsme propojeni a energeticky sdílíme naše energie a tento svět. Prosím, univerzum, kam jsme v tuto chvíli vedeni? Kam jste vedeni? Dobře, ta devítka mečů opravdu vyskočila. Jak jsem rozpulila ten balíček, byla tam s kolem osudu. Kam jsme v tuto chvíli vedeni? Kam jsme v tuto chvíli vedeni? To je zajímavé. Kam jsme v tuto chvíli vedení? Kam jste vedení? Vida, devítka pohárů. No, zase teda tady vnímám obrovské téma rovnováhy ve vašich životech, které tady jako je obrovsky důležité. Mě tady vyloženě jakoby zazněla věta, přijde čas, kdy zužitkujete vaše zkušenosti, které jste získali nějakým trápením, nebo respektive jinak. Takto, prošli jste si něčím, co vás mohlo na určitou dobu i zastavit. Mohlo se to týkat člověka, zase tady jako je to širší téma. Pokusím se obsáhnout nějaké body, které mi tady teda výrazně jdou. Buď v rámci vašeho partnera, partnerky, šéfa, ale i zadaného muže, nebo i tedy vašeho otce či matky. Mohlo se to prolínat, protože to často tak bývá. Tam došlo k nějakému ublížení, trápení. Cítím tady lidi, kteří jeli podle určitého vzorce, přehlížení určitých důležitých jakoby skutečností. Já vždycky jako říkám, a to se neustále potvrzuje, že ti lidé už v prvopočátcích, když je poznáte, tam třeba po čase, po krátké době začnou vykazovat určité známky toho, že něco není v souladu. Konání versus jednání, konání versus sliby. Jo, tam by to vždy mělo být v rovnováze, ale neslo si to sebou bolest, neslo si to sebou trápení. Z vás se vlastně v tuto chvíli stávají velice silní, schopní tvůrci vašeho života. Jak kdybyste si měli vyloženě zmajstrovat váš život. Jo, tady skrze ty bolavé prožitky ti nahoře chtějí, abyste se dostali do té rovnováhy, abyste nepřijímali do vašeho života to, co zkrátka s vámi jako není v souladu. Jo, mě to tady tak vyloženě zní. Vyloženě mi tady i zní, ta práce přijde, netrap se. Máme hodně mužské energie, mohou tu být ženy, které jsou dlouhodobě na vše sami. To je hezké. Asa poháru tady. Spravedlnost na konci, wow.
tady vyloženě někdo pochybuje, zda to, co koná, nebo ty kroky, nebo to, co rozvíjíte, jestli bude mít úspěch, jestli ta vazba, ve které se nacházíte, je ta pravá. Pokud tam je u toho obrovská zátěž a mnoho pochybností, někdo vám něco slibuje, ale vyloženě nekoná to, co říká. Tady mi úplně jde acta non verba. Vím, že tady máme sledující pod tímto nickem a tímto vás velice zdravím, protože naprosto s tímto souzním. Tam, pokud jakoby není v souladu slova s tím, co ten člověk dělá a snažíte se tam něco budovat stále vy, je to, jak kdybyste přejímali tady tu tíhu, tu zátěž jakoby pomalu celého světa na sebe. Ale mně to hodně jde, že to jsou jakoby už minulé prožitky někoho z vás, kdy jste tady chtěli tvořit zdravé vazby, zdravé vztahy a zkrátka se to nedařilo a začali jste tam pochybovat o sobě, o své hodnotě. Mohu vůbec něco takového zdravého mít? Může to tady přijít, takže tady je obrovsky jako hluboké to téma. Karta síly na konci balíčku. Že vlastně ono to může být docela jednoduché, když si někdo projde tímto cyklem takových těch i třeba nepodařených vazeb a vztahů, kde neustále je vytvářena možná jako tady s tím mágem nějaká iluze, ale pak prostě dostanete ty drobečky velice málo, vyvolává to ve vás pochybnosti, jste tam ve veliké zátěži a cítíte úbytek životní energie. Je to ten jasný signál odklonit se od toho, složit zbraně, dál za to nebojovat. Já tady vůbec jako nechci říkat, něco hned nejde, vzdejte to, ale tady vzhledem k té desítce holí, to je něco dlouhodobého, něco velice jako zátěžového, hodně bolavých myšlenek ohledně toho a úbytek životní energie a kompletní nerovnováha. A takových zkušeností, ať se dívá žena, ať se dívá muž, tam prostě byl bylo víc. No, tady teda 9 pohárů, 3 meče. Teď se tady asi jako napojuju vyloženě na někoho z vás, kdo už toto ví a učí se milovat jako sebe. Netvořit vztahy z toho hladového, bolavého srdce, protože tam je to opravdu, jak, to je, jak kdybyste zase vábili k sobě někoho, kdo podupe vaši hodnotu. Tady prostě vím, že je někdo, kdo naprosto tohleto ví skrze určité bolavé prožitky. Tady se vyloženě jako léčíte, uzdravujete možná už i jako delší dobu po nějakém odchodu. Císařovna, královna, mečů, mírnost. Možná jste tam byli v takovém jako nastavení, už nikdy nechci nikoho ani vidět, prostě zůstanu sama, ale tady už se to překlápí do takové té stejně jakoby víry a touhy v lásku. Mně to tady vyloženě tak jakoby jde, že hodně tady už ty lekce jsou pochopeny a jak kdyby se tady otevírala cesta, kdy vlastně všechno skrze ty vaše bolavé prožitky bude mnohem jednodušší, protože vy už budete mít ten dar rozlišení. Prosím na sílu ještě. Tak, velekněz. Toto bylo takové, taková, to byly silné prostě lekce, duchovní. Nezlobte se určitě na sebe. Ani není dobré zlobit se na ty lidi, být v nějakém pocitu křivdy, protože tady s tím veleknězem já vyloženě cítím úmluvu duší. Duchovní lekce, duchovní učení, úmluva duší, ten člověk, který vám tady
ublížil, vám přišel jakoby vyzrcadlit vaši nedůvěru v sebe a to, že vy to skutečně můžete pevně mít ve svých rukou a naprosto přenastavit celý svůj život a celé vnímání sebe a smýšlení o sobě. I chci tady říct, a to tady hodně jako cítím, když my se stále budeme jako utápět v těch pocitech lítosti a křivdy, tak tím neuvěřitelně oslabujeme sami sebe. Jo, vlastně brzdíme tím sami sebe, zpochybňujeme tím sami sebe. Já vím, že je to jako velice těžké, pokud si projdete něčím bolavým, náročným, je vám to líto, proč se mi to stalo. Mohu teďka už říct, že vesměs tyto hodně těžké životní lekce se dějí právě proto, abyste se skutečně našli a už nikdy nic takového nedovolili. Jo, tam jste pravděpodobně vnímali jako snové spojení s někým, kdo opravdu vůči vám byl v nerovnováze. Vy jste to věděli, ale nebo cítili jste to, ale přehlíželi jste to. Ten člověk byl, já tomu říkám, nebezpečný typ člověka pro vztah, protože tam je na prvním místě ego a uzavřené srdce. A tam nevytvoříte žádnou zdravou, stabilní, citovou vazbu. Ten člověk je vám schopen dát maximálně nějaký milenecký vztah, takovou jakoby povrchní vazbu, tady je nový počátek v lásce, vyloženě nová životní etapa, kdy ty vztahy budete tvořit úplně jinak, chce se mi tady říct možná po určitém období jako temná tápání, hledání se, hledání těch odpovědí, ale tady vlastně to je obrovská životní přeměna a transformace, která skrze ty těžké prožitky vás zase otevírá životu a radosti z něj. Jste tady v úplně jiných energiích, nebude to zase pro každého, je to kolektivní výklad, ale úplně tady z toho cítím to pochopení, proč to všechno muselo být. I taky, jo, žena, která nedostala pozornost od otce, od tatínka, nikdy tam vlastně nebyl, nebo neustálou kritiku, to samé mohou žít i muži, jo, takže tam pak jakoby si neseme takový ten nezdravý program o tom, jak ty vztahy vypadají, často už od dětství, z té původní rodiny, takže tady ta lekce prostě musela být, aby vy jste našli sebe a svoji sílu. K tomu nejlepšímu se tady dostaneme, jo, já ještě... Někdo, v koho jste velice věřili, vás tady zradil a vás to dlouhou dobu nepouštělo, protože jste to nedokázali pochopit. Vnímali jste toho člověka jako spřízněnou duši a ono to tak skutečně mohlo být. Ten člověk bilancoval dvě či více možností, možná seděl na dvou židlích současně, ale on vám tím zrcadlil to, že vy nevěříte sami v sebe a ve svoji sílu a to, že si zasloužíte maximum a že si to, co si přejete, zhmotníte. Jo, tady vyloženě mi to tak jakoby jde. Je tady docela dost tíhy a bolesti, ale já to paradoxně tak jako nevnímám na těle, jako u některých výkladů. Proto mi to tady jako už z toho jde, že to je uchopeno, že už jste v tom procesu tvoření jako naprosto úžasný. Tady něco se ukončilo bolavě, ale ukončilo se to pro vaše nejlepší dobro. Je mi teda líto, nebo soucítím s těmi, kteří tam utrpěli jako nějakou ztrátu, která vás hluboce zasáhla, soucítím, ale i to je určitým způsobem cesta duše toho člověka, který odešel a pro někoho tady je ten vzkaz, jdi dál, posuň se dál, netrap se, neužírej se tím, chci tě vidět šťastnou, nebo chci tě vidět šťastného. Jo, vyloženě ten vzkaz mi tady jde.
mě to úplně tady... Je čas se posunout, jo, vyloženě mi to tady zní. No, jo, možná na, jo, jako i třeba pokud vás tam jako někdo zradil a vy tady jako čekáte. Chci říct, že čekáním, trpělivostí ano, ale plynulou energií, ale pokud jako lpíme, na něco čekáme, co ten člověk, jak to, jo, k nám jakoby má, tak se nám vždycky bude zrcadlit z okolí. Ta naše nedůvěra v to, že my jsme vlastně ti tvůrci naší reality. Prosím na sedmičku disku, co tady je? Tady zase mi jako jde vícero informací. Někdo tady čekal... Čeká na nějaký drobek, nebo možná jste tam čekali stále na něco, možná i na ukotvení určitého vztahu, že se posunete třeba do manželství, možná jste čekali na někoho zadaného, koho jste vnímali velice spřízněně. Možná jste tady plánovali i děťátko, rodinu, ale stále k tomu tam nepřicházelo. Nebo někdo si i mohl, jo, z takové vazby odnést děťátko. Bude tady zapotřebí, moji milí, v následujícím období obrovské míry odvahy. To mi tady zní. Budete činit nějaké podstatné, důležité rozhodnutí v lásce. Tady jdou někomu korunky, nová práce. Nová práce, nová spolupráce. Wow, 10 mincí, blázen na konci balíčku. Čeho se týká karta milenců? Trojky po... tady vyloženě ti nahoře nám říkají, je to o vás, je to o vašem rozhodnutí. Jo, je to trošičku takové, jaké si to uděláme, takové to budeme mít. Proto tady je podstatné jakoby nesměřovat pozornost do té minulosti neustále, neutápět se v tom. Protože to, co se tady otevírá, potom třeba i náročném bolavém období, protože ta transformace nikdy není lehká, trvá to dlouho. To není záležitost 2 měsíců, to jsou třeba roky a vlastně proměňujeme se pořád. Obzvláště jako ti lidé, co na sobě jako opravdu pracují. Já tady totiž vnímám velkou výzvu. Toto, ono to teď se bude jevit. Tady... A co tady máme ještě? Spravedlnost. Tak. K vám tady přijde do života někdo na hodně vysoké úrovni, jak vědomostmi, nastavením, tak určitou přímočarostí ten člověk, muž, žena, podle toho, kdo se teď napojil, budete mít pocit, že to je pro vás velké sousto. To snad ani nemůže být možné, že někdo takový by o mě jevil zájem. Je to tady určitým způsobem zkouška vaší odvahy, jestli vy už se vidíte ve vašich očích jako skutečně ta hodnotná bytost, která si zaslouží někoho takového, protože to je naprosto tady nádherná energie.
I teda mi tady taky jde pro hrstečku z vás, že vy jste se potřebovali proměnit, začít sebe vnímat jinak, aby vám to ten člověk, po kterém třeba toužíte, vyzrcadlil. Ale to bude třeba pro hrstečku z vás. Já tady cítím pro většinu z vás, že lekce uchopená. A teď tady přijde bobřík odvahy, vyloženě bych to tak nazvala, a týká se to tady neskutečně jako silného, zralého muže pro pány, ženy. Ten člověk bude čestný, bude upřímný, přijde s otevřeným srdcem, bude velice jako stabilní, může mít jako vyšší postavení, bude v naprosté rovnováze. A vy z toho můžete být rozčarovaní, můžete jakoby jít do toho strachu. Tady ty karty vyloženě mě říkají nesklouznout zase do nějakého posluhování. Zůstat neustále stabilní sami v sobě. Neříkat tomu určitě ne, ale ano, proto mi tam šlo ze začátku, že zužitkujete něco, co jste se naučili v rámci bolavé zkušenosti. Protože někdo tady přijde, je tady citová nabídka, je to naprosto jako nádherné, úplně, jo, vám se rozsvítí život. Až si budete říkat, to snad ani jako není možné, protože tady jako cítím krásnou energii a dělí se mi to na dvě skupiny. Někdo bude mít tendenci se tomu uzavřít, aby to zase nebolelo, a někdo bude mít tendenci jít zase do takové té role toho člověka, co se rozdává vyloženě. A tady z toho může být naprosto jako nádherné dlouhodobé stabilní spojení, ale bude to bobřík té odvahy v tom, abyste si udrželi stabilitu, abyste se tomu neuzavřeli, anebo abyste nezačali dělat takové to, kdy někdo měl pocit, že si každý drobeček musí zasloužit, těžce vydřít. Ani jeden ten směr není správný, jenom ta rovnováha a ta stabilita. Pokud vám přijde do života někdo v takhle krásných, zralých energiích a tady je upřímnost, tady je rovnováha, taková odměna pro vás, nepřišel ten člověk pro nic za nic, ale jako cítím, jak kdyby tady někdo z toho jako začal mít strach. Ten člověk je až příliš dobrý, ten člověk mi zase ublíží, to je nějaká hra. Ne, není to hra, ale vyloženě je to zkouška té vaší odvahy. Takže tady vám jde nádherná odměna, ale cítím paniku někoho z vás, jakože to si snad ani nezasloužím, prosím, ano. Zasloužíte, jo, jenom nejít tam zase do toho jakoby tou hlavou, já se radši stáhnu, protože by mě to mohlo bolet, radši to vůbec nepřijmu, ani se tomu neotevřu, a nebo zase ten opačný extrém, je, tak musím mu uvařit a musím toto a musím ukázat, jak jsem dobrá, a jo, vlastně ne, tudy cesta nevede. A možná to tady jako potvrdí i nějací muži, že žena, která nezná svoji hodnotu, není autentická, posluhuje, příliš se rozdává, pokud teda se bavíme o vědomém muži, který nehledá matku, ani kuchařku, ani služku, chce partnerku, tak muži si takových žen stejně neváží. Jo? Každý muž chce určitým způsobem ženu, která má názor, pokud ten muž je zdravý, ženu, která je jako individualita, jo, nesnaží se jako porovnávat s někým, zná svoji hodnotu. Takže tady mi jde ten dvojí extrém a ten prostředek je správný.
když vy zůstanete pevně ukotveni sami v sobě, přijmete tento dar ve víře, ano, já si to prostě zasloužím, to je můj splněný sen, to je moje splněná manifestace, protože jsem dozrála do těch energií, kdy to ke mně může přijít, tak z toho bude naprosto nádherné dlouhodobé spojení, může být manželství, dlouhodobý vztah, dlouhodobá vazba. Ale použít to, co jste načerpali, tu moudrost, kterou máte, ale určitě se nestahovat z důvodu strachu, že on či ona mi zase ublíží, a ani se nerozdávat. To mi tady vyloženě jakoby takhle, no jo. Tam čím víc, je tam ta zkušenost, čím víc někdo k vám byl chladný, čím víc vás odmítal, tím víc jste se snažili získat alespoň ten drobeček schozený ze stolu. Prosím, nejste cvičení psy, nereagujte na zapískání, jo? Že jako někdo tady hvízdne, zavrtíte ocáskem, přiběhnete, jo? O tom to vůbec není. Jakmile se takhle žena začne chovat, ten muž tam velice jako podvědomně začne se odtahovat, protože vlastně si té ženy nemůže vážit, jo? Jako já to tady tak cítím, takové ty naprosto tvárné a poddajné lidi, kteří nemají svůj názor a žádnou svoji autenticitu, často vyhledávají, a přitom je tam obrovská empatie, taková to hladové srdce a já se rozdám a třeba za to dostanu něco zpět, tak tam to často zavání jako narcistickým podtextem u toho protějšku, jo, kdy si vás chce vymodelovat k obrazu svému. Takže žádné sloužení, žádné rozdávání se, ale vyloženě ta rovnováha. Wow, jo, jako je to hodně tady jako silné, takže to se tady mnohým z vás bude dít, takže přeju, ať zvládnete tohoto bobříka odvahy, protože i tady cítím, že to bude možná první spojení ve vašem životě, kdy přijde jako naprosto někdo, kdo bude čestný, stabilní, bude mít vypořádaný svůj život, svoji minulost. Je to tady otevřené, je to harmonické, je to plynoucí a je to upřímné. A jde mi to těmi třemi rovinami, které jsem teďka popisovala, a jenom ta víra v sebe, zasloužím si to, je to tady pro mě, přišlo to, děkuju, můžu si to vzít, je ta správná. Nikoliv sklouznutí do nějakých starých vzorců, jo, úprk, útěk nebo takové to sloužení. Nejsem dost, tedy se jdu snažit, tedy jdu tomu muži posluhovat, abych si ho zasloužila a aby on mi dal kousek lásky. Tudy cesta nevede. Jo, takže to tady měl někdo z vás slyšet. Naprosto ale jako geniální, jak se mi to tady srovnalo. Takže vám přeju moc všem, ať zvládnete svého bobříka odvahy, protože to tady vede k nádhernému, stabilnímu, dlouhodobému vztahu. Jako skutečně láska, upřímnost, čistota a rovnováha. Tak ať se vám podaří a moc vám to všem přeju.